Zdravím, já jsem Urakán a vítám vás u dalšího dílu ze série Knights and Merchants. Pokračujeme v kampani The Shattered Kingdom 14. úrovní, což by podle všeho měla být asi druhá nejtěžší úroveň snad ve hře po 20. Takže uvidíme, bude to asi trošku náročnější. Náročnější by to mělo být zejména v tom, že nepřítel útočí relativně brzo, dříve než v předchozích úrovních, takže my musíme rychleji stihnout vybudovat území. Což to jsem teda zvědav, jak se nám povede. Vaše úsilí přináší ovoce. Po celém království královi nevolníci pozvedají své síly proti krutovládě prince. Dokonce ani jejich generálové nesouhlasí s barbarstvím a krutými praktikami na obyvatelstvu. Jeden z generálů vám poskytl tajnou zprávu, že podlý princ touží pro výstrahu krutě potrestat vesnici, jejíž lidé se otevřeně postavili proti jeho zlovůli. Vy a jen vy sám musíte postavit hráz mezi tyrana a hrdiné vesničany. Tak musíte zastavit ničemné plány toho barbara. No, takže budeme tady zachránit nějakou vesničku. Ta 14. úroveň se nachází tady vpravo dole, což je dost zajímavý, protože mi vůbec nepřipadá, že by to bylo podobný té mapě potom in-game. Tady jsou dva mosty, myslím, že žádný most tam není, no uvidíme. Tak, tady už jsme. Pod námi je ta vesnice, o které mluvili. A my půjdeme stavit takhle doleva, protože tady bude potom kámen. Máme tak u 6 jezdců. Tady je nepřítel, který na nás bude útočit, zelený. Dokonce možná tmavě zelená, myslím, že je to jiný odstín zelené, než jsme měli předtím proti nám. Tady je relativně úzký průsmyk. Nebo průsmyk brod spíše, kde bys to dalo teoreticky zavěžovat. Tady je teda náš spojenec, který nemá skoro nic a nebude dělat skoro nic. A nahoře je ještě jeden nepřítel, který je černý, pokud se nepletu. A ten je ještě silnější než ten zelený pravděpodobně. Ten zelený je nepříjemný, že on má dost kovových vojáků a bude na nás tady útočit. A právě nepříjemný je, že útočí asi v hodině a jakýchkoliv 10 minut, něco takového. Prostě fakt relativně rychle, tak rychle normálně nepřátelé neútočívají. Já tady už jenom začínám stavit cestičku nahoru, tady potom budeme někde těžit kámen. Mezitím si teda stavíme školku. On to bude chtít hostinec. Já musím udělat hodně dělníků. A možná, co já teď udělám, je, že budu dělat méně nějakého jídla tady těch věcí na úkor toho, abychom měli rychlejší zbraně, protože my potřebujeme fakt hodně rychle železnou výrobu. Kolik máme truhliček? Relativně málo. Jídla taky nemáme zase tak moc, ale prostě my potřebujeme dřív zbraně, potřebujeme hodně rychle kožený zbraně, hodně rychle železný zbraně. Na to, abychom odrazili ten první útok, by to chtělo jen třeba 20 halaparten, 20 lučišníků. Mohli bychom dělat šermíře samozřejmě, jako dělám klasicky. Jenže šermíře trvají díl, než se vyrobí, protože musíte dělat ještě štíty, takže bude lepší udělat halapartníky, aby to bylo rychlejší. A k tomu nějaký ty, hlavně nepřítel má tady hromady jezdců, tedy samozřejmě. A k tomu teda nějaký ty lučišníky jako support, protože samotní halapartníci by asi popadali poměrně jako hrušky, ale ono, když vidíte, kolik toho má, tak ono i těch 20 halaparten, který bude docela těžko jako vyrobit do té doby, tak je výrazně méně než tohle. On tady má třeba nevím, nějakých 40 vojáků a full železných. Možná ještě víc. Než 40 asi, takže bude to poměrně náročný. Tak teď čekáme, až se dostaví ta školka, abychom mohli něco začít dělat dál. Jakmile se dodělá škola, můžeme to zrychlit, tak budeme stavit ty kameníky někam tady nahoru. Jo, já si bych to mohl proskoumat, abych věděl, jak tam vypadá ten kámen, jak tady přesně ty kameníky chcem dělat. Jo, on je tady takovej, jo, tady už je zlato, takže tak. Tak, cesta nahoru. Víc dělníků, dělníci jsou to důležitý pro stavbu. No a musíme myslet, jak to sem nacpem. A jako tady je to pěkný, ale no, není to úplně pěkný, zkrátka. Co se týče místa, je tu hodně málo místa pro ty kameníky. Já nevím, kam to vede tamhle nahoru. Teď se to zdržím, ale to je jedno, můžeme zatím stavět tu cestu. Tyhle ty základy si můžeme vykašlat. Tady je další kámen potom. No já když postavím toho kameníka takoby úplně tady vlevo, tak jsem trošku zablokuju průchod.
My můžeme vlastně narvat takhle ty kameníky. Neříkám, že to nějak extra ideální rozmístění, ale... ale mělo by to zkrátka fungovat a stačit, takže to nám v tuhle chvíli rozhodně bude stačit. Přemýšlím, jak budeme napojovat zlato, ale asi tady ze spoda spíš ty kameníky necháme, ať si nosí ten kámen tady solo, ať se nám to zbytečně nějak tady nemíchá do sebe. Tak, my si jdeme teda prozkoumovat dál, co tady kde máme. Vlevo teda zlato, tady potom uhlí, to je jasný. Kolik máme dřeva? To ne moc. Jo, oni tady na začátku nejsou, myslím, žádný lesy, až tamhle vpravo, tam to samozřejmě stavět nebudeme, takže vy si musíte vybudovat vlastní les někde, což je trošku problém, protože vám ten les může začít žrát, může vám začít žrát místo na farmy, který budeme potřebovat, takže asi les bych narval někam sem, já nevím, jestli umí růst stromy na poušti, doufám, že jo, protože si ne, tak postavit dřevorubce tady bude dost hloupý, ale asi jo. A nebo bychom mohli dát dřevorubce sem nahoru, ať si tady někde kolem toho dřeva dělají ty stromy, to by nemuselo, teda kolem toho kamene, to by nemuselo asi úplně vadit. Takže tady budeme rvát dřevorubce. Nemůžeme zase přehnat výrobu dělníků moc na úkor nevolníků, protože ono ty nevolníky potřebujete taky. Tak a tohle já potřebuji opravdu někam jít nahoru. Aby tady bylo nějaký místo kolem toho, kde oni budou dělat ty stromky. Takže jako nebudou stačit dva, budeme potřebovat ten nějaký tady dole. Bude to stát strašných cest a to mě jako štve. Tak, já si snažím, no počkat, stavíme moc cest, to nepůjde takhle. Nejdřív necháme dostavit ty kameníky. Jsem to chtěl zrychlit tu stavbu tím, že to budeme stavět víc najednou, ale nám ještě mohu dojít kámen dřív, než vůbec začneme těžit, což by bylo trošku problematický. Tak, jinak samozřejmě teda, jako cesty stavit je můžeme, ať využíváme ty dělníky. Kameníky už nějaký máme, takže kámen bude, když nic jiného. Máme tady takové zvláštní napojení, ale to je asi jedno. Tak, no a pak jsem říkal, že další dřevorubce budeme chtít někde tady dole. No tady, a tady spojenec má dřevorubce svýho, což je skvělý v tom, že můžeme jeho bych jakoby krást jeho stromy. Jsme na tom s těma kameníkama. Já bych ještě chtěl, aby postavili toho posledního kameníka, takže zatím počkáme s nějakou další stavbou, než se to dodělá. Kolik jsme na tom s dělnictvem, dobře. Dobrý, už nám staví první dřevorubce, ale my nemáme ještě ani dodělaný ty kameníky. Jo, a hlavně nám vyrobený ty kameníky. Tak, kameníka máme a teda pokračujeme s těžbou dřeva, nebo se stavbou budov pro těžbu dřeva. Dobrý, že už se dodělal ten jeden dřevorubec, takže můžeme okamžitě jít dělat pilu. Asi šoupneme takhle sem. Jo, samozřejmě na to jsem zase klasicky zapomněl, tak je hostinec, který teda přemýšlím kam hodíme. Protože tady není zrovna žádný úplně vhodný místo. Tady bych potřeboval asi zlatnický dílny spíš. Tam kde ta pila by se docela hodila, ale pak zase kam dám tu pilu. No to je jedno. Sem hodíme hostinec. A nechci si úplně zabít uhlí samozřejmě, to by bylo dost hloupý. Takže pilu hodíme pod ten hostinec. Takhle. Já samozřejmě pily budeme chtít dvě. Takže si tady zablokuju skladiště, no to není úplně ideální. Nebo ne, zablokuju, ale prostě bude to je dost natěsno. Teď mám ty cesty, že mi to moc jako nevychází. Všude hromada děr.
Já bych tu pilu mohl dát tady víc vlevo, aby to skladiště nebylo tolik blokovaný. Takhle to dáme, no. Tak, stojíme toho víc najednou. Ale já si myslím, že dřeva na to máme dost. Jo, samozřejmě, čeho nemáme dost, jsou ty dělníci zase. Nevolníků je to je hromada, jo jasně, my čekáme, až se natěží kámen. Teď nás dost limituje těžba kamene. Tato budova není, já jsem zapomněl udělat toho posledního kameníka. To já myslel, že jsem ho vyráběl, tak to jsem tam vyrobil. Tak jsem se nějak překlikl, udělal jsem místo toho něco jiného, protože jsem určitě ho chtěl vyrobit. A asi nakonec jsem teda kliknul na kdo ví co. Což je teda škoda, protože teď máme pomalejší těžbu kamene a proto nám tady celá ta stavba dost stojí. Ale co se nedá s tím nic dělat? Musíme prozkoumat ten sever, protože vlastně ještě jsme zatím pořád neviděli toho černého. Co se týče času, máme 12 minut pryč, takže nám zbývá asi hodinka do útoku. A my máme 6 jezdců, což samozřejmě s 6 jezdcema nic neubráníte. Bylo by fajn si postupně dobudovat území až sem, abychom tady mohli udělat pár těch věží před tím útokem. Samozřejmě stavení věží nám zase zabere nějaký čas, ale to my asi jako jsme ochotni obětovat. Nebo budeme muset být ochotni to obětovat. Já jsem stavil na začátku hodně cest, jako daleko, jak jsem si rozšířil dost to území nahoru i dolů kvůli těm dřevorubcům a tím pádem nemáme ten kámen. A to nás tady strašně zdržuje. A to je blbý. Já si tady zakážu klasicky suroviny, které nechci, aby se mi nosily do skladiště. Takže zase všechno až na jídlo. Truhličky. Ale tohle je fakt problém, jako takhle špatný start jsme už dlouho neměli. Možná jsem to pokazil tím, jak jsem šel stavit ty dřevorubce ještě během toho, co jsem stavil ty kameníky. Chtěl to nejdřív dodělat kameníky a pak začít dělat něco dalšího. Jsem to chtěl zrychlit, naopak jsem to ještě víc zpomalil. No tak uvidíme, jestli s takhle špatným startem to bude vyhrát. Ono zase to, jak jsme udělali tu cestu nahoru, tak tolik nevadí, protože my tu budeme potřebovat potom stejně těžit železo, takže... Akorát jsme ji neměli dělat třeba tolik brzo. Tady je taky brod, kde by se teoreticky dalo bránit. Jenže... Skvělý, máme pilu, ale nemáme ty dřevorubce ještě. Tak... To je v poho. Tak a co potom tady? No tady budeme těžit zlato a uhlí. Tady dáme nějaký dvě zlatnický dílny a možná školu sem narvem. Jo, a vlastně nemusíme na to asi vyloženě čekat, můžeme rovnou jít do toho. Můžeme tady postavit ty dvě zlata nějaké z kraje. Tak, tady to postavím jakhle níž, aby se sem vešlo potom ještě zlato sem, protože bych ten uhelný důl dal o jedno vejš, tak se tam bude plést. Takže to dáme takhle, není to tady úplně ideální, ale... Nějak by to fungovat mělo, ale teď je otázka, jsem se chtěl dát dvě zlatnický dílny a takhle se sem vejde jenom jedna. Takže možná ty uhelný doly dáme jinak. Řekněme, že zlatnická dílna je velká jako skladiště. Takže kdybych sem dal takhle dvě, tak jak sem dám to uhlí, no, pěkně blbě. Takže bych musel dát uhlí sem a sem, jo, to by mělo stačit, takže klidně to dáme takhle. Tady to napojíme takhle. Jo, já jsem to ale absolutně netrefil, koukám. Netrefil jsem tu cestu, která má jít takhle, jo, můžeme to mít klidně takhle napojený, to je asi jedno. Mě jde o to, aby tam vyšly ty dvě zlatnický dílny. Tak, máme pily, nemáme ale dole dřevorubce, asi nám nestihne nevolníci trošku dost. To zrychlím, ať to jde rychlejš. Jako jasně, máme nedostatky kamene, ale ono za chvíli budeme mít i nedostatky dřeva, protože my nemáme kmeny. Ty vrchní dřevorubci začaly sázet, my bychom potřebovali, aby i ty spodní sázely. Naštěstí tady, jak to mám u toho lesa spojence, tak my můžeme rovnou začít těžit jeho les, ale potřebuji, aby to někdo postavil. Takže to je teď trošku problém. Tím pádem my možná zrušíme tady teda tu výrobu. Jo, já jsem se tady zbořil, ale asi uhlí trošku. Nebo zničil teda základnu. Já si tady nechám ty cestičky a nebudu s tím stavět ty budovy, protože já potřebuji primárně postavit nejdřív tu výrobu dřeva. To je to hlavní. Do té doby my nic moc dělat nemůžem. Jo, tady jsem potom říkal, že udělám někde tu školu. To je můžeme klidně dát třeba dvě ty školy, teoreticky, to je asi jedno. Sice to sežere nějaký čas, ale... Školy se asi hoděj, řekněme.
Ale zase, postavíme se na to jenom cesty a školy budeme stavět až později, protože nechci ztrácet dřevo na to. Teda dřevo, suroviny. Dobrý, máme výrobu dřeva, neříkám, že je nějak ideální, ale měla by začít relativně brzo fungovat snad, takže můžeme stavět teda další věci. To je zlato, jak jsme na tom s truhličkama, máme jich ještě 20. Takže přiděláme víc dělníků, ať se to dělá všechno rychlejš. Mezitím, máme tady nenakrmený jezdce, který jsem si nevšiml, jak jsem tady řešil tu ekonomiku, takže s jezdcema se stáhneme domů. Už jsem viděl, že potřebujou nakrmit, jedeme s nima naproti těm vojákům, teda těm našim vesničanům. A věřím tomu, že tu jízdu stihneme nakrmit v pohodě. Jediný, co musím si dělat, aby nám nedošly truhličky. Tak, máme nedostatky jak kamene, tak toho druhého zlata. Tady bych to mohl spojit takhle cestou, ale asi by to ničemu nějak nepomohlo, neprospělo extra. No a co se týče těžby železa. Tak my to nechceme nějak úplně na začátku přepálit, ono je sice fajn mít těch železných dolů víc. Ale my potřebujeme spíš rychle začít těžit to železo, než ho mít hodně. Takže klidně prostě uděláme těch dolů relativně méně. Ale je pro nás důležitý, abychom nějaký měli. To uhlí tady trošku plejtvám pozičně, ale... Zase, potřebujeme prostě být rychlý. A tady budeme potom těžit uhlí a tady někde by měla být železná výroba. Celý by se to mělo odehrávat tady v tom bloku. Problém je v tom, že dokud nebudeme mít hotovou ani tu zlatou výrobu, tak se nikam nehneme. Ale my můžeme se zatím stavět cesty. Což je asi tak jako to jediné, co tady můžeme nějak extra teď dělat a... To asi chcem dělat, protože... Aspoň něco. Takže já tady začnu dělat cesty k těm dolům. Tím ty dělníci někam vypadnou, mají co dělat. Což je to hlavní. Tak, nemá jsem zatím dělat moc dalších nevolníků, oni stejně tady jenom čumějí a nemají co dělat, protože tady nic nefunguje. Já mu dám, že chci jenom kácet tomuhle spojeníku, že on tady může vykácet stromy od toho spojence, já prostě potřebuji okamžitě nějaký kůly. To je tady na té úrovni dost problém, očividně, že prostě vy na začátku nemáte stromy. Takže to vás strašně zpomaluje, takže vy tady máte jako méně času než v jiných úrovních a ještě je to náročnější se k něčemu dostat. Jo, my jsme přeskočili výrobu jídla a rovnou jsem začal dělat železo, což je sice pěkný, ale potřebujeme. No, nepotřebuji ani tolik jídla, potřebuji spíš ty kožený zbroje. Takže rovnou tady jdem dělat farmy. Přemýšlím, jak to sem nacpem. Já totiž... No, haha. Jak to sem nacpeme, aby to dávalo nějak smysl. Tak možná takhle uděláme. 6 farm by na začátek mělo snad stačit, aby nám to dalo nějaký obilí. My toho nepotřebujeme úplně nějak extra moc. Prostě potřebujeme mít něco. A já potřebuji teď zaměstnat dělníky, kteří nemají co dělat, aby něco dělali. Tak, tady si dáme takhle políčko. Tady si můžou mezi tím lesnit ti. Jo, oh, sakryš. Tak tohle je velká chyba. Jsem nedal, tohle je tady strom, takže já tady tu školu nemůžu postavit. Budeme se počkat někdy hodně na pozdějiš, než ten strom někdo pokácí a pak tam tu školu loupnem. To mi nevyšlo, to jsem pak pokazil, že jsem zapomněl, že tam můžou hodit strom. Na druhou stromy teď tu další školu ještě nepotřebujeme, ta dvě budou určitě stačit takhle na začátku, takže by to nemělo ničemu nějak extra vadit. Tady hodíme pole asi taky tímhle způsobem. Tady dole potom navážím někam tady doprava, tady to propojíme, tady uděláme nějaký vepřírny, tady koženou výrobu, tady železnou výrobu a možná hrát hodíme spíš sem doprava, abychom ho neměli tady vepředu. Tak, nepřítel je hladový, ale to nás nezajímá, jdem pokračovat v průzkumu toho, kde je ten černý. No a tady to jdem napojovat. My všude čekáme na dřevo, takže já zatím jediný, co můžu, tak stavět aspoň cesty. Abychom se vyloženě nezdržovali tolik. Samozřejmě, že se zdržujeme hodně, ale nic lepšího dělat nemůžeme zkrátka, takže... Takže dělám, co jde. Co můžeme dělat, to se snažím dělat. Jinak, no, jinak moc co dělat není. Tak, tady bude velká nějaká těžba uhlí a pak se sem doprava musí svést cesta, kde budou nějaký kovárny na železo. No, skoro bych těch kameníků udělal klidně těch 5, no, ale my nemáme dřevo, tak nemá cenu dodělat 5 kameníků. Protože já tady stavím hodně cest, ono je to hodně roztáhlý to území, takže ten kámen se docela jako hodí.
Struhlička máme furt dost truhliček, takže ještě k ně přidáme další nevolníky, ať to trošku rychlejší funguje, když je co může fungovat. Tak už můžete snad kácet, ne, dřevorubci? Tak, já jsem tady začal vykácovat les toho spojence, což les zmizel v zásadě, ale máme nějaký ty kmeny stromů, což je fajn, takže já mu dám, ať to zase i začne sázet, ať je to nějaký strom do budoucna, nebo ať jsou tam nějaké stromy do budoucna. Hostinec máme, to je dobrý. Tady už je docela solidní les a už konečně ty dřevorubci začaly těžit, takže teď už konečně bude nějak víc dřeva a budeme moct něco začít dělat. Teď je problém, že já potřebuji nejdřív dodělat tu zlatou výrobu. Já můžem taky udělat horníka, to je mi asi dost jedno, ale... Moje teď to dřevo budou nosit kdo ví kam, různým těm budovám, kde já ho ani tolik nechci, jak to dřevo hlavně tady, oni teď budou to dřív nosit k těm farmám, což je trošku problém. A to mi fakt nechcem, takže já bych ty farmy zrušil, jenže zase ono se může stát, že ty farmy zruším, takže oni mi tam místo toho postaví stromy. Což proto jsem tam ty farmy začal stavět hned, než tady to zalesnějí, ty naši moulové skilly. Můj to nejdřív na k té škole, místo toho, aby to bylo u té výrobiny těch truhel. To jsou fakt dárečci. Tak, takhle. Dva horníci, jo, to by mělo být. Pak samozřejmě budeme potřeba horníky nahoru, ale to teď není úplně primární. Problém by bylo, kde si dostavit ty budovy vpravo dřív než ty vlevo. No, vlastně zlatou už těšíme, takže problém by v tom být neměl. Teď jediný, co je problém, je pro nás to dřevo. Já mám pouze kácet, já nevím, co dělá, ale potřebuji, aby prostě kácel. A to nechceš zase jenom kácí, já prostě potřebuju kmeny. Hodně rychle. Skvělý, máme farmu, kterou vůbec nepotřebujeme. Nebo jako ne vůbec, oni samozřejmě farmy budou hodit, ale... Potřebovali bychom teď jiný věci, než aby stavěli farmy, tohle potřebuji dostavit. S těma farmama jsem si to pokazil, že jsem začal stavět farmy, i když jakoby teoreticky ty truhličky zatím nepotřebujeme ještě. Takže... Máme nějaký uhlí v záloze? Ne. Prostě potřebuji aspoň jeden uhelný důl dostavit, sice budeme mít první zlatnickou dílnu, ale to je dost málo. Tak, ale my tady ztrácíme čas, kdy máme hromadu kamene, nebo hromadu, máme nějaký kámen. A mohli bychom začít mezi tím stavět něco dalšího. Takže... Vyruse jsem takhle doly nad sebe, nádherně. Mějí bych pomeřil docela dost těch dolů, takže... se snažím to nějak jako vymyslet. Aby to celkem fungovalo. Když počkat, jak to tady... Vynesem sem nějak, no... Já tady musím vymýšlím, jak to udělat s těma... kovárnama. Ale ono je to asi jedno vlastně. Prostě to napojíme takhle, takže kolik uděláme? Uděláme dvě kovárny a takhle. Jo, tohle by mělo určitě stačit z hlediska počtu uhlí. Myslím si, že víc ho potřebovat nebudem. Takhle uděláme cestu. Ale co zase... No... No, klidně dělám takhle. Uděláme cestičky tak, aby to nebylo napojené k těm budovám. Já vám to propojíme cestama všude klidně. Takhle. Ale já potřebuji, aby zatím nebyly cesty u těch vchodů. Aby ty budovy nestavily, protože já potřebuji, k ním nebylo nanošeno to dřevo. Protože to dřevo potřebuji tady. To je přesně ta chyba, co jsme udělali tady. Tady jsme měli vynechat tu poslední cestu. Oni by tam potom to dřevo neudělali. Tak dáme všem pouze kácet, já prostě teď potřebuji, ať to klidně vykácej, pak ať to zasázejí znova ty stromy, mě je to jedno, ale teď potřebuji rychle nějaký dřevo. Čas se nám krátí, máme půl hodiny nám zbývá, my nemáme nic. Jako veškerá výroba zbraně strašně vzdálená. Jako to dřevo už tady začíná být, jenom to někdo musí dostavět. Samozřejmě musíme si kontrolovat to, že nám tady pomalu začínají mizet lesy, takže já to rozdělím, že nechám vždycky, tady dole je stromu hodně, jak tam nechám až oba kácet, tady nahoře nechám jednoho kácet, jednoho sázet, ať se to nějak udržuje. Budova neobydlená, no to je sice pěkný, ale my ji neobydlíme, no dobře. Teoreticky to obydlet můžem,
protože máme ještě nějaký truhličky, takže můžeme aspoň dodělat ty farmáře. Oni si tady zatím zase obilí, udělají obilí a budeme potom moct okamžitě začít z toho obilí něco dělat, což taky nemusí být úplně jako k zahození. Tak, tohle se dostavilo celkem pěkně. A my můžeme rovnou začít stavět další něco. Tady budu chtít mít asi třeba pekárny. No, koukám, že tady možná teda to uděláme jinak. Otázka je, jak tady s místem. Tady se vedou nádherně jak likovi tři pekárny pod sebe. Takže tady zrušíme to pole chudákům. To nebyl teda úplně původní plán, ale nový plán, jo. Dobrý, doly jsou dostavený, ještě počkám, až se dostaví tenhle, pak zadám nějakou další stavbu. Takže tady jsme jim zrušili políčko, kolik jsme jim zrušili, tři, tak tady mají nový. No, oni si s tím nějak poradí. Teoreticky bychom to mohli napojit přímo takhle. A to není vlastně vůbec špatný nápad. Že bychom všechno napojili tady doprava, ono by to nádherně protýkalo skrz. To je možná dost dobrý nápad. Tak. A ty pole, které jsme jakoby sebrali, jakým ho ušoupneme sem. Ono to je jakoby místo, že si ty lidi tam můžou vyhejbat, když budou potřebovat, ale zároveň by to mělo fungovat. Tak, teď se začne vyrábět zlato, takže zlato už je v cajku. Dřevo samozřejmě furt problém, ale teď už se nemusíme. Jo, potřebujeme nejdřív dostat první železný důl, abychom mohli stavět nějaké další budovy. Uděláme si nějaký jeden mlýn asi, jenom abychom měli. Abychom měli mouku. Nějak budeme potřebovat hlavně vepřírny. Tady to povede takhle ta cesta. Kromě za mě teď ty budovy klidně můžeme zbořit, protože tady žádný skladiště nebudou. Tady to byly jenom placeholdery, abych věděl, kolik tam budu potřebovat místa. Jak jsem to tady postavil skrz to pole. Zajímavé, ono to pole asi bylo větší, než jsem původně zamýšlel, no to je jedno. Tak, tady dole bude mlýn. Pak tady bude pekárna. A tady budou pak nějaký vepřírny vpravo. Dobrý, můžeme dělat slevárny. Lomeno kovárny. Tak, klidně tady začnu vozit suroviny. Jestli už ty suroviny jsou, tak je na čase víc začít rychlejší dostavovat všechno. Tak, ten chleba tady chci dělat kvůli tomu, abych měl aspoň nějaký jídlo. Jinak teda, co nás zajímají, jsou ty prasečáky. Protože... Koukám, jak tady stavím tu cestu, nějak zvláštně, no nevadí. Prasečáky narovím takhle přímo na to. Prasečáky jsou pro nás důležitý, protože prasečáky znamenají... ústně, z ústní bude kůže, z kůže bude brnění. Kde máme tu jízdu? Furt jsem to ještě neprozkoumal, se do toho vrhnem. Budova není obydlená, jo, jedna ta farma není obydlená, ale my furt nemáme truhličky, tady máme truhličky. Železný důl, jasně, mohli bychom už těžit železnou rudu. Tak, průzkum. Tak, tady vidíme, o, nepřítel nemá věže. Předpokládám, že má vojáky, ale... Nebo nemá? Ale jako můžeme to tady zkusit savenout, za to nic nedáme a zkusíme se mu mrknout do území, uvidíme, co tam má nebo nemá. Jo, má věže, akorát tady má hromadu lidí před věžma. Předpokládám, že napadnem, tak na nás zaútočí, asi to okamžitě načtem. Jo, má tu vojáky, jak se mrknem kolik? Jo, tak ten rozhodně má vojáky, ten se tady jenom dělal nějaký svoje stáje. Takže nahrát, tam jezdit nebudeme, alespoň víme, kde je a... Víme, že toho má fakt hodně. Ten taky na nás bude útočit, ale až později, takže na toho máme jakože času dost. Teď je problematický tohle. Problematický je, že to stavíme hodně najednou a nemáme to úplně pokrytý dostatkem lidí. Nemyslím si, že nevolníci nestíhají, i když i to se může stát, že máme málo nevolníků. Ale my spíš máme hlavně málo těch surovin. I když ne, dřevo už je v těch pilách, tak je málo nevolníků. Tak to je fajn, což znamená, že to stačí přidělat. Dobrý, že on tady akorát sází to dřevo, já mu to kácím, takže tady to funguje docela dobře. Tady musíme dát tomuhle, ať taky začne sázet, protože ten tady vykácel všechen ten les.
Dobrý, tady si můžeme dát tu druhou školu. Což teď nepotřebujeme, ale... Whatever, tam není to místo, tak... No, mohli jsme je radši tam nestavit teď, možná až později, teď ji pak nepotřebujeme. Oni se ty stromy zase tam nějaký třeba vyrostou, pak se zase vytěžej. Později uděláme školu, teď není potřeba. A strašně by nás to tady limitovalo. Tak, horníky. No, jídlo je na tom fakt špatně, nebo my vlastně nemáme vůbec nic ve skladišti. Tak dobrý, mlín. Takže tebe je jedna pekárna, jak jsem o ní mluvil, že jednu uděláme. To je jen tak jako, aby tu něco vyrábělo jídlo v tom území. Jinak nám teda jde... Je, já jsem tam... To jsem ale neudělal asi schválně, nebo udělal. Já jsem tam špatně se kouknul, kde je cesta. Tohle rozhodně nebyl úmysl to nedostavět. Ono to nebude nějak zásadně snad vadit. Jo, tady spojené začíná dělat vojáky. Hrdinej. Co ve přírny, budeme potřebovat potom parkaře, ten může být tady. Nebo to může být zatím, to je asi fuk. Nějaký párek usňárna. A pak ty výrobny zbraní. Možná bych to teda action napojil tudy, takhle cestu ze zhora. Kudy nám tam budou nosit to železo. Máme dost kamene? Máme dost kamene. Tak klidně je to takhle propojený. Proč ne? Pak si spojíme jakoby výrobu kožených zbraní, kovových zbraní a tady někde bych chtěl ten hrát. Ideálně teda. Tak, hromady horníků nám chybějí. Nebo dobře, nevím jak moc velký hromady, máme jich 11, potřebujeme jich ještě 5. A pak budeme nějaký další hutníky. Tady jsou ty pekaři, pak budou chovatele zvěřectva. A mezi tím můžeme dělat další nevolníky, protože ty to asi nestíhají, nebo nevím. No jasně, zvlášť, že stojíme tolik cest. Kolik je času? Ty, máme 20 minut cca. Jo, tady je problém, že máme mé problémy s tím dřevem. Tady na, vzadu se dá těžit dřevo, takže my tady uděláme dřevěnou výrobu zbraní někde a k tomu využijeme i tady ty lesy, protože to bude potřeba. Dobrý, můžeme pokračovat v kovové výrobě. A já bych v ní pokračoval teda klidně tady? Nebo zatím takhle? Možná to šoupneme sem tu mečírnu, nebo výrobu mečů teda. Jednu, druhou. Teď jako otázka, kam to stavět, abych to tady nezasekal všechno. Tady to ještě propojím. Tady bude výrobna zbrojí. Počkat, já nechci dvě výrobny mečů. Nebo jako možná v budoucnu, jo, ale ne teď. Teď rozhodně ne. Já nevím, kolik toho vlastně chce, možná jenom jednu a jednu aktuálně. V budoucnu doděláme další, ale zatím jedna by asi mohla jako stačit. Tady se pak dá dodělat něco dodatečného do budoucna a hrad bych viděl tady na té přímé cestě, kdyby se mi ho podařilo nějak dát. No, tady si necháme místo na to, že jsem vyrušil nějaký tři výrobny. Jedna, dva, tři, do budoucna. Hrad bude tamhle. Jestli se mi ho podařilo teda správně napojit. Ne, samozřejmě jsem to netrefil. Takže bude jedna výš. Dobře, začneme z levé strany tou cestou. Proč dělám tady? Protože já do něj chci svíst tu železní zbroje ze zhora. Tady nechám takhle ještě tak průzor nahoru, kdyby tam bylo na něco potřeba. I když asi to tam nebude potřeba. Takhle to uděláme. Tak. Tady je prostor pro železnou výrobu, i když vlastně ne. Tady kdyby nosili ty zbraně další, jak se to může zasekat, takže radši ten hrad o jedna odsadíme, je tady prostě prostor. Odsud budou snášet železo a tady ze spoda dřevo. Až bude teda. Teď to trošku vázne. Kde párek? Ten se dělá párky tady, to mě nezajímá. Budeme pořád koželužnu. Tam může být tady. Tady je docela dobrý prostor na to, tam moc uhlí stejně není, takže se to tady pěkně využije to místo. Dobrý, strašně málo nevolníků. Máme všude hromada dřeva, který nikdo nikam nenosí. Ono asi aktuálně není potřeba. Takže bych šel už vyrábět ty zbraně, my nemáme tu výrobnu zbraní vyrobenou. Já bych se mohl zatím narvat výrobu dřevěných zbraní, ale to nechci.
Tady budou výrobny kožených zbraní, zbrojí teda. Sem šoupneme 3, řekněme. Jak je velká výrobna kožených zbraní? Jako skladiště, myslím. Takový ten klasický rozměr. Takže tu můžeme narvat klidně sem. Tady řekněme, že dáme 3. A za něma můžou být klidně pro mě, za mě 3 výrobny dřevěných zbraní. I když ty budou stačit 2, si myslím. Na to není dost dřeva. Ty budou stačit 2. A můžeme to tady napojit takhle na tu hradní cestu. Jo, jsem se potom dá dát tak ještě jedna. Už jedno. Když bude potřeba. Takhle to tady ponapojujem. Tak, já samozřejmě zbourat tohle, protože tohle nejsou správné budovy. Mám pocit, jako kdybychom měli málo dělníků. No a... já potřebuji začít dělat aspoň něco už. No, nevolníků máme dost, tak alespoň něco. Máme dost lidí, vůbec jako na to, co potřebujeme. Ne, nemáme chovatele zvěřectva. To v tuhle chvíli tolik nevadí, protože ono stejně tam není... jo, je tam nanošený obilí, dobře. No, ono vadí spíš, že to není dostavený. Já teď chvíli počkám, nebudeme tady zadávat další práci těm dělníkům. Nás zase trošku limituje nedostatek kamene, měl jsem těch kameníků udělat asi fakt 5. Normálně jich dělám 5, teď jsem si řekl, že budou stačit 4. Já jsem zase trošku přepálil to území, sice jsem udělal méně těch farem, ale máme asi zbytečně moc uhlí, uhlí stačilo, vodu je míň. Žijeme jenom z chlebu, no, za chvíli snad ještě z klobásek, ale... to není nic extra. Potřeba by to už někdo dostavěl. Samozřejmě jako bude mít jenom 2 výrobny zbraní, nevím jak rychle se to bude vyrábět, obávám se, že nic moc. No, to je jedno, my tady chceme, nebo chtěl jsem tady udělat další dřevorubce. Protože tady podle mě je docela místo na těžbu dřeva. A tím pádem tady nebude výrobna zbraní, ale pila. Sem šoupneme pilu. Musím úplně šoupnout takhle, to je úplně fuk. Ale nebudu k tomu zatím stavit cesty, protože ty cesty ty mě ty nejvíc limitují tím, že my nemáme dost kamene. A strašně nás to zdržuje. Takže já klidně vybořím ty cesty, které tady máme rozestavěný. Ať ty dělníci jdou stavět domy, protože já potřebuji, aby dostavili všechny ty domečky. Máme takovou cca čtvrt hodinu do útoku, nemáme ještě ani zbraň vyrobenou. Co my teď uděláme je, že dovyrobíme to, co tady máme rozestavený, plus ty 3 výrobny zbrojí. Tady tu výrobu dřeva. A pak jestli nás zbyde čas, bych chtěl udělat pár věží, ale moc tomu nevěřím. Jo, když už jakoby na to máme času dost, klidně tady můžeme udělat tu třetí školu, ať jsme potom schopni rychleji vyrobit rekruty. Použijeme tady těch pár jezdců, ty se nám budou hodit. Jako spojenec tady nějakých pár vojáků má, ale to neudělá nic, jako kdyby byli kovoví, tak to neudělá nic, ten soupeř tady. Já nejsi útočí vším tímhle, nebo jestli tam má ještě něco víc vzadu. Jako i kdyby útočil v uvozovkách jenom tímhle, tak nás totálně zabije. Bych tady musel mít tak jako 5 věží aspoň, a k tomu fakt hodně vojáků, což nemám ani hodně vojáků, ani hodně věží. Ale dobrý, dobrý, dělají se ty výrobny pro kováře. Jsou tam bez lidí v tom? Jo. Takže tu usňárnu, abych mohl udělat tu výrobnu zbrojí. Zbroje se tady budou dělat asi něco rychlejší než zbraně. A teď je otázka, co chcem dělat za zbraně. Asi luky a kopí? Nebo jenom luky? Asi jenom luky zatím. Tak, máme dost volných dělníků, můžou dostavit ty cesty. Aspoň doufám teda, máme jich 30, tak to by měli být schopni toho dělat víc najednou. Tak samozřejmě z nějakého důvodu těm se tam dávají strašnou přednost. Dobrý, máme koželuha. A párkaře, což jako bude jídlo, ale to pro nás teď není crucial. Pro nás je... ou! Oh, to se z nějakého důvodu nastavět. To tady předtím šlo stavět. Myslím, že tady to stačí vyrovnat, že tady, když uděláme jako ty dvě cestičky, tak se to srovná. Na druhou stranu nemám to teď asi úplně často řešit, takže bych prostě udělal asi další výrobnu tady dole. Potřebuji prostě rychle někam plácnout. Tak, a luky jsem říkal teda. Co ten hrad? Já jsem tam nedostavil cestu, nebo? Je tam cesta, ale nikdo k němu nenosil suroviny z nějakého důvodu.
tak ona vlastně nebyla hotová cesta, tak to nás trošku zdržuje. Jo, a co mě zdržuje, že jsem nedal vyrábět ty zbraně. Takže jenom zbroje a hlápartny. A to teda zatím jenom luky. Kolik čas? 54, máme nějakých, no, 10 až 15 minut, ono to není úplně přesně ten útok, on chodí tak jako o trošku dřív nebo později. Zhruba v hodině, až v hodině 10 minut by to mělo přijít. Což znamená, že to může přijít jako za 5 až 15 minut, což je docela velký rozptyl. Což je pro nás trošku problém. Tak, máme pilu, kolik máme vlastně těch tesařů. 8, to je správně, tady 16, to je správně. Všeho máme správně, nebo jako tak, aby nám to mezi sebou nějak vycházelo. Přemýšlím, jak jsme to s nevolníkama, asi málo, že? Takže přidáme nevolníky. Jako minimálně nevolníků potřebuji mít dostat, to tady prostě běhá to území, když jich bude o něco víc, tak mi teď nevadí. Když nám bude něco umírat, nevadí, nám to máme truhličky, jídlo v zásadě nepotřebujeme, můžeme všechno obnovovat, když to umře, uděláme to nový. Není to ideální přístup, ale jde s tímhle přístupem nějakou dobu fungovat. Nebo tam je spíš problém, že oni nějak mají hlad, tak potom ty lidi úplně efektivně nepracují. Tak nakrmíme si vojáky, než bude ten boj, se nám tady potom nepletou vesničani. Máme nedostatky kamene, náš největší problém pořád. Tady bych to spojil skoro, ale není to teď čas. Skvělý, tak máme tady pilu, jo, já furt mám nastaveno, že ten dřevorubec má jenom kácet? Oni oba mají jenom kácet, ou, tak to musíme hodně rychle zasadit teda. Protože jsme to tam všechno vykáceli. Nebo tenhle spodní byl v pohodě, ten kácel ty spojencovy stromy, ale zničili jsme si les, takže sice teď jsme měli velký přísun dřeva, ale ten teď hodně rychle skončí. Což není dobrý. Ty dva nový dřevorubci by tomu měli pomoct, samozřejmě. Skvělý, už to tady jde postavit, ale teď už mám tu dolní, tak... Jo, nemám tu dolní, ona tady není hotová cesta. Tak co se z toho udělá dřív? Někdo tady udělá základy, nebo tady někdo přinese ten kámen? Tak tohle zatím zboříme. On někdo snad postaví tohleto. Dobrý, a jenom kožené brnění. Jak jsme tam s lukama? Nic moc. S halapartnama. Halaparten máme dost, oni je nemůžou odnášet, protože není kam. Nikdo ještě nedostavil ten hrad. Naštěstí to snad za chvíli hotový bude. Tak, budeme potřebovat ty dva nový dřevorubce. Kolik je času? Málo, strašně málo, ale my nic dalšího nepotřebujeme. Jako všechno teď máme, teď jenom by se ty zbraně stíhaly odnášet, moc se jich nevyrobí, samozřejmě už, ale... S tím se nedá nic dělat. Tak, uděláme nějaký rekruty, můžeme dělat nějaký vojáky, když na to přijde. Kožená brnění, tady se dodělá ještě jeden tenhle barák, ale to už není tak důležitý. Co je teď důležitý, jsou věže. Můžeme využít tady to místo, když už ho tady máme, a udělat věže tady. Není to úplně nejoptimálnější, my tady potom zboříme ty věže, ale zatím tady klidně být můžou. Tak, nech to se přepálit, když bychom těch věží dělali nesmyslně moc, tak oni by se stejně nestihli vyrobit, takže jich uděláme takhle relativně málo. Možná relativně minimalisticky to napojíme. Tady zbyde, že nesplejtováme hromadu kamene navíc. Tak, dělníci budou mít nějakou práci, zároveň můžou posloužit jako maso, kdyby někdo útočil, což nechci teda dělat, ale tak jako dalo by se. A možná udělám jako tu klasickou věc, kdy uděláte tady tu předsunutou věc, která tam může zasekat nepřátelé mezi těma vašema plánama. Což je tak jediný, co já teď můžu udělat, abych měl něco. Tak, začínáme vyrábět nějaký věci. Lidi moc právě zatím ne. Tak, luky se nějaký vyrobili, ono teď bude málo dřeva, takže ta výroba luků ustane a budeme pořád spíš to kožený zbrnění. Myslím si, že jako kolik máme času? 5 až 10 minut si myslím. Nebo až 10 minut, teď ten nepřítel může v zásadě útočit kdykoliv od teďka do nějakých 10 minut. Myslím si, že bychom měli být schopni udělat 10 halaparten a 15 luků, než nepřítel zaútočí, což je o hodně méně, než kolik bychom potřebovali. Co to území nestíhá? Ale jo, celkem stíhá. No. Možná udělat nějaký nevolničky navíc by neuškodilo.
Těch rekrutů už děláme dost, si myslím. Tam chodí jak nabíjící páse. Ty věže by to bylo fajn dostavit. Jako máme tady základy, ty jsou v zásadě k ničemu, ty jsou tady jen tak jako navíc. Teoreticky se k tomu dají dopojovat potom okamžitě cestičky a udělat z toho reálný věže, když bude čas, ale nemyslím si, že bude čas, my budeme rádi, když dostavíme tady tu jednu věž. 6 halapartem, chybí nám zbroje. Tady nám chybí, že se ta jedna zbroj, výrobna zbrojí postavila výrazně později, kvůli tomu, že tam byla nějaká ta nerovnost. Ale to je teď asi jedno. Mají ty zbroje docela rychle to dohání taky. Já teď budu dávat víc saveů, protože kdykoliv mi přijde zaútočí, potřebuji načíst poslední save a z toho se to pokusit vyhrát. My ale dřevo máme, my máme dřevo, akorát oni to nestíhají nosit sem. Ať tam nosej max. No, ta zbroj celkem odsýpá, to je dobrý. Potom se to vyrábí podobně rychle. Zbroje a zbraně, což je fajn. No. Hodina. My nemáme rekruty v těch věžích. To by mohl být problém. Co nevolníci, furt nestíhají, nebo kolik máme nevolníků? 74, to je docela dost na to, že skoro nevyrábím jídlo. Taky nemáme vůbec jídlo, ale teď neřeším jídlo, řeším to, abych měl nějaký vojáky, kterýma se můžeme bránit za chvíli. Dobře, máme víc halaparte než zbrojí a to začíná být problém. Co to tady jde? Halapartník, jo, on si tam snad jenom vytváří jednotku. Jo, jo, to se vytváří tady. Vytváří tady čím dál tím víc vojáků, což samozřejmě pro nás dost nepříjemný, ale co se dá dělat. Ty rekruty budu vyrábět po jednom, aby chodili do těch věží. Tak, nějaký vojáky dělat můžem, ale je to málo. Já nemůžu nic zadat, se nedělají ty věže, to je ten problém. Každopádně vidíme, že máme určitě strašně pomalou výrobu zbraní. Takže doděláme tady ty tři budovy, ať se to trošku zrychlí. Tak, tyhle ty nevím, co tady dělají, ale mohli by začít kácet ty palmy, třeba abych měl rychle kmeny. Nepotřebuji tady sázet smrčky, nebo co to tam jdou sázet. Tak, tady budou tři nový výrobny, to se trošku zlepší. Dělat víc výroben zbraní nemá s tím cenu, protože není dřevo. Zbroje už, no, ještě nedohnali ty luky, ale můžeme udělat 10 a 10 vojáků, takže já to klidně rovnou udělám. Ať jsme ready, což je samozřejmě málo, ale máme ty věže. Nevím, jak moc nám ty věže pomůžou, zvlášť když nemáme kámen v těch věžích. To nám pak asi moc nepomůže. Já nevím, no, mám pocit, že těch nevolníků by to chtělo o trošku víc, ale jednak nám chybí to jídlo. Jo, chybí nám určitě rekruti. To je v těch věžích, takže věže tu budou a nepřítel už útočí a my nejsme ani náhodou dostatečně ready. A to z dvou, teda ve dvou... Ale no tak, lučišníci, to je pro boha, totální anarchie, totální anarchie. Jo, my můžeme bloknout v tom úzkém průsmyku, jednoznačně, což se povedlo, relativně. A on se tady nádherně štosuje v té nudli úzký, což je dobrý. Co už není tak dobrý, je, že prostě my nemáme dost mužů. Já nemám zbroje. Sakra, přijde nás s těma kušema zpátky. Halapartny samozřejmě proti šermířům toho moc nedaj. Máme tam ještě tu jízdu. Myslím, že nám to všechno chcípne dost jednoznačně. Ale... jako my je držíme na dobrém místě. Relativně. Chtěl by to zatlačit trošku víc dozadu, ale... ty halapartníci prostě nezvládají ten souboj proti šermířům. To se dalo čekat. Ale on bohužel má nějaký kušiníky, takže to není, že bych měl výhodu střelců jenom já. Nepřítel střelce používá taktéž. Takže to je trošku problematický. Já se tam přejdu tou jízdou, protože jakmile to přestanu držet ty halapartny, já to musím držet tou jízdou. Já prostě potřebuji držet to tady v tom místě. No, ty halapartny umírají hodně. Ono vás tady asi nezničí, on ten nepřítel, když nás tady jakoby bude něče hodně, tak on se potom podle mě stáhne. Nevím, kam jdou ty lučišníci, ale... že ono mi tady prostě zničí něco a potom... nebo možná musíte zabít nějaký procento vojáků. Což teda jako nevím, to se nám asi úplně nepovede.
Jako lučišníky tady máme, někam střílej, ale tohle neustřílej ani náhodou. Teď nám to tady vybije těma šermířema. Spojenec tady stojí, že by nám pomohl. Spojenec těma lučišníkama, ty by nám mohli pomoct relativně dost. Tady je problém, že ty věže neměly vůbec šutry, ono, kdyby měli nanošených těch šutrů, tak je to hned 20 vojáků dolů, to taky udělá rozdíl, nebo udělalo by. Tak, my do těch věží zakážeme nosit ty šutry, protože nám tady akorát umírají ty vesničani, jak se tam ty šutry snaží nosit. Přicházíme jak o šutry, jak o zlato. Tak, on se nepřítel na chvíli stáhne určitě, víte, že náš spojenec jde útočit, jenže on se sice stáhne, ale on za chvíli, ne, tak už se zase nestahuje, jo, on se vrací, protože na něj útočí ten spojenec. Tak doufám, že ten spojenec nezapříčinil to, že mě teď bude zabít ten soupeř. Nevím, kam jde ten šermíř. Když tak můžeme vyrobit pár halaparten, takže když tak zabijem, to asi problém není, ale... Umřelo tady dost nevolníků v tom boji. Tak šermíř mi tady ničí tohle. Halaparten se moc neosvědčili. Umřel si mu toho spojence. Ten váš spojenec možná nesmí umřít, takže to je docela problém, jestli ho jde sejmout. Já nevím, jestli když umře, tak jestli prohrajete. Dobří lidé z vesnice na jihu stále vší silou odolávají tyrany, ale trpí hrozivými ztrátami. Urychlením přijďte na pomoc, určitě toho nebudete litovat. Daj dva halabardníci, jednou šermíře doufám. Skvělý, a teď tu máme proti nám nějaký kuše. To teda úplně nevím, jestli se nám podaří zabít dvěma halapartníkama x kušiníků. Máme tři halapartníky. Ale to je dobrý, jestli jste nechali zmasakrovat kušiníky ze teda, tak mě to vadit nebude. Teď by se nám hodila ta jízda, ale nevadí. Tak, já tady mám všude vyplý, je tam nosit ty kameny, tak to rychle zapnem. Čo by tam ty kameny nanosili a oni ty věže rozstřílili ty vojáky, jak sem budou po pár chodit třeba. Tak, kušiníky krájíme, oni nám teda pokrájili trošku ty halapartny zároveň. Nám chybí ty zbroje, jo, já jsem idiot. Chce udělat ty nové budovy, ale už jsem do nich neposlal kováře, takže my nevyrábíme víc zbraní a zbrojí, i když ty výrobny mám. Vašim službám. Jo, jako výdržný kušiní. Já je budu muset do výsledku zabít, oni mi tady nebudou střílet město, ale... No, tím jak ten nepřítel zjí tam a zpátky, tak jako mě to nějak extra nepomáhá. Akorát mi tady vyvraždí nějaký lidi. Jak jsme tam s dělníkama? Umřelo 10 dělníků postupně. To ale mě to zabíjí město, to se mi nelíbí. Já s tím nemůžu nic dělat. Takže aspoň dva ty halapartníky, jeden nic neudělá. Dobrý, už odchází, nemá na to střílet, odchází. Jako nezabili jsme mu skoro nic, možná, jako možná třetinu, polovinu, nevím, armády. Fakt málo, na druhou stranu bychom měli prostě málo vojáků v tu chvíli, já jsem nebyl ready na něco takového. Což je teda moje chyba samozřejmě, ale teď máme větší výrobu zbraní, teď by to mělo jít rychlejš. Jo, ale pouze kácet oni nic nedělají, tak já myslím, že tady vykácím ten palmový lesík, ale ono očivně ten palmový lesík není les. Takže sice jsem si tady udělal dřevorubce, jak mi to tady bude fungovat, a ono to vůbec fungovat nebude tímhle způsobem, jak jsem si to vymyslel. To je blbý tu věž, tady asi můžeme nechat klidně pro mě za mě, si udělám ještě jednu výrobnu zbrojí. A šoupneme si někam ještě dřevorubce tady třeba nahoru. Ať tady prostě někdo vyrábí ty kmeny a nosí to sem dolů. Jako nepotřebujeme zase další výrobnu zbraní, protože ani tyhle dvě nedokážou vyrábět, ale já bych rád udělal tolik dřeva, aby to dokázali pokrýt tu naši potřebu. Tak, další dřevo třeba tady nahoře. Já prostě potřebuji někde získávat kmeny. Čím víc dřevorubců, tím víc kmenů. Jednoduchý. Ale dobrý, takže jako útok, no, odrazili. Řekněme, že jsme ho odrazili, nevím, kdy přijde další, on pak ještě přijde teda ze zhora, což je druhý problém. Na to už bych to chtěl mít víc vojáků, nejdřív by to chtěl zničit tohodle. Máme hodinu 8, takže útočil o trošku dřív, než jakoby může útočit. Nebo může útočit i později, v nějakým ideálním případě řekněme, ale to je jedno. Já tady teda vyrábím kovové věci na halapartníky. Přemýšlím, že bychom dělali kuše, že bychom to nakombinovali, ale zatím děláme halapartníky, lučišníky, to asi stačí. Jakože máme prostě vojáky na dálku, vojáky na blízko. Nemusíme to asi úplně zatím řešit. Jo, musíme začít řešit to jídlo, protože my máme prostě málo jídla v tom městě. A to nás tu hodně limituje. Takže přiděláme víc farem. Já nevím kam, protože tady všude
se pořádně nevejdou, ale... Nikam se sem nevejde farmička, ne. Takže přidáme víc farem. A jak říkám, fakt se to sem vyjde všechno špatně hodně. Tady bude farma, tady bude farma a potřebujeme mlín. A pekárnu bych tam rád ještě jednu šoupnul. Jak se to sem předtím vešlo, jo, ona tahle farma je moc vpravo. Můžem dát sem. Mlín můžem, kde je ten mlín? Mlín dáme sem. A pekárnu dáme takhle. Sem, tahle farma měla být jedno nahoře. Tak, a co je tohle? To je další farma? Asi jo. Takhle uděláme takový kroužek. Tak, tahle farma bude mít obilí tady. Tahle farma... Tady je dobrá stavební plocha, ale... Nebo ne, necháme to takhle pro mě, za mě. No. Přemýšlím, jestli budeme chtít něco stavět, nebo něco asi tam stavět chtít budem. Asi další farmy, popravdě řečeno. Protože těch farem prostě nemáme dost, tady, nebo jako zatím tu obilí je. Nevím, ale my máme kožený zbroje víc než, tý, než zbraní, takže asi nepotřebujeme tohle řešit. Nějaký nový farmy teda děláme, klidně sem teda můžeme narvat ještě asi klidně nějaké. Samozřejmě otázka, jak se to sem vleze, jako bude to pod útoky tady dost. Tak, tady to obilí nosí rovnou do toho mlýnu. Takhle. No, tady mezi tím bude políčko. Tady ta farma jako dost políčko nemá, no. Takže to narvám někam takhle sem. Narveme ještě jedno takhle sem. A to by mělo stačit, aby se tady o to nějak poprali. Takže tady budou ještě další farmy, které nám sem budou nosit nějak to jídlo. Výrobu, brnění, zbrojí, zbraní, všeho bychom měli mít tak nějak zajištěnou. Kou, to zvažuju ještě jeden vepřín udělat někam. Protože tyhle to očividně dost nestíhají. No, sem se to nevejde, hlavně tam chtít později, že dá uhlí sem dolů, bychom mohli dát vepřínek. A to už je hodně blízko té útoční frontě. Což jako nějak zásadně nevadí, ale... No, možná, že to uděláme jinak tady. Propojíme to cestou takhle skrz. Pod to sem někam hodíme ten vepřín, ať se tam dá nosit s obou těch farem. Že bychom dali až sem. Ne, kaž tam na to sem nic spát nebudem, se maximálně nacpem další věže. Ono by bylo fajn to tady dověžovat, i když, no, asi jo. Spíš toho nepřítele vylákáme na nás a zkusíme se bránit doma, než bychom šli někam dopředu. Takže bych klidně udělal jako tady ty věže, jak je tu máme naplánovaný. Tady je jako dost předsunutá, už tu asi dělat nechcem, ale můžeme ji tam zatím nechat, to mě nezajímá. Ale tady ať se to dostaví, ty věže. Jak to tady máme vůbec napojený? Takhle jenom po krajích. No, ale asi proč ne, když... Klidně bych tady udělal další spojnice. Tady třeba. Uvidíme. Snad se to moc nezaseká. Takže to je takový dost divoký to, co tady budujeme, ale nějak by to mělo pomoct trošku. Tady máme... Do budoucna snad nějaký promis, že tady bude víc dřeva z toho. Mohli bychom udělat nějaký další vojáky, ale fakt málo. A rozhodně ne takový počet, aby nám to něčemu pomohlo. My bychom mohli dělat další rekruty. Problém je v tom, že my nemáme jak je ukrmit. Já bych udělal nějaký vinice, že to nám totálně zabije dřevěnou výrobu. Takže toto se mi moc nechce, takže budeme prostě žít jenom z párků a
chlebu, ale můžeme udělat nějaký ryby, jestli ty vody tady nějaký z nich mají alespoň rybičky, tahle ta jo. Takže tady můžeme udělat rybáře, jednoho tady, a ty vody jsou oddělený, takže pokud každá voda má ryby a tahle ta ryby má taktéž, tak bude fajn těch rybářů udělat víc. A jestli se odděleně počítá i tahle voda, tak šoupneme jednoho rybáře i někam sem nahoru. Vedle železa, mě by to nevadilo, ale já tady potom budu pořád těžit železo a uhlí nahoru a tam by se to mohlo plíst. Takže bych to šoupnul někam sem. Takhle no. Jdem to napojit na něco. Můžeme to napojit takto. Tak, tady bude rybář, tady jsem říkal, že už bych to dávno mohl spojit, aby tady se to dalo nějak líp nosit v tom městě. A bude to chtít druhý hostinec, zvlášť protože máme méně druhů těch surovin, tak je těch hostinců potřeba víc. Zase problém s místem pro hostinec, jako obvykle u mě. Vůbec ho není kam vrazit. Tady někde by to mohlo fungovat, když bych udělal objezd pro ty dřevorubce. Jo, to asi není špatný místo, popravdě. Akorát teda to dřevo se bude muset nosit takhle tudy. To můžeme napojit takhle. No, takže městečko nám celkem pěkně funguje. Není to teda žádný zázrak. Snažíme se teda rozšířit tady produkci obilí, která povede jak k víc ústním, tak hlavně k víc jídla, což je to, co my teď potřebujeme, víc jídla. A co týče zbraní, tak máme celkem dobře produkující tady několik výroben. Chybí nám železo. Na to, kolik máme těch výroben, máme málo železa a železní rudy. Na druhou stranu železní rudy máme dost. To je otázka, jestli přidělat další kovárnu, nebo jestli přidělat spíš víc nevolníků, i když nemyslím, že máme úplně málo nevolníků. Spíš by to chtělo asi ještě jedny ty hutě. Jenže tady kamen nacpat, no. To jsem si tady trošku zamknul, tady to mělo být prohozený, sem bych je mohl hodit sem. To jsem tady dost pokazil. Sice bych šli hodit sem ty hutě, ale tady jsem chtěl ještě asi stavět uhlí. Jo, teď by se sem už nevešlo a mnoho uhlí budeme za chvíli potřebovat. Sice nějaký uhlí tady, tady a pak tamhle nahoře, ale uhlí je potřeba dost, tak ho vždycky málo. Takže bych to úplně nechtěl zaplácnout zbytečně a vlastně ono ani nepotřebujeme. Můžeme ty hutě udělat klidně někdy tady teoreticky. A bude to fungovat asi úplně stejně dobře. Takže šoupneme sem. A to by mělo do budoucna teda pomoct v tom, abychom mohli těch věcí dělat víc. Tak jako tohle zhruba jsme měli mít v té hodině hotový. A máme to hotový v hodině 17. No tak jako dobře. Mít to o 10 minut dřív. Plus samozřejmě jsme už nějaký zbraně měli, které nám umřely na ten útok. Takže jako ten útok, kdy přišel třeba nějakých 5-10 minut později, tak bychom ho zvládli o hodně lépe, než jsme zvládli. Koukám, se nám chybí kámen. Na druhou stranu, ono už tady moc kamene není. My ho vytěžíme a máme konec s kamenem. Takže já tady s ním musím přestat plýtvat. Na druhou stranu, my už toho tolik stavět nebudeme. My tady dostaneme těch pár farmiček. Čímž bychom měli mít lepší tuhle tu výrobu. Oh, tady hromadu dá prasat, ale nikdo z toho nedělá párky. Jo, protože on je hladovej, takže on vždycky vyjde ven, zjistí, že nemá jídlo a vrátí se zpátky a nic nedělá. On by měl to jídlo vyrobit, aby ostatní mohli jíst, ale on, protože není nakrmený, tak sám nic nedělá a nevyrábí další jídlo. Tohle je takový ten problém, který máte, když máte moc zraněný lidi. Já bych ho pořád teď zabít a udělat novýho, protože ten by začal produkovat i trnice. A protože máme málo zdrojů jídla, tak je to trošku neřešitelný problém. Co já teď potřebuji dostavit ty rybáře, abychom měli další komoditu jídelní. A až budeme mít dostatek zbraní a nějakou stabilnější armádu, tak potřebujeme samozřejmě zabít tohodle. Na to bych byl rád, kdyby se dostavili ty věže. I když jako ono už ty věže, které tu máme, by mohly pomoct. Samozřejmě čím víc jich bude, tím líp. Uděláme si lučišníka provokatéra, vystříjeme do nich, naprovokujeme je pod ty naše věže.
za těma věžema bude mít připravený ty halapartny, luky, ideálně by to chtěl mít půlku armády tady, půlku tady, skřípnout je do kleští, pak udělat útok. A potřebujeme to stihnout asi tak během 4 hodiny, protože jinak na nás zaútočí tenhle a my budeme bez zbraní. Takže závod s časem ještě nekončí. Konečně se teda ten párkař jde nakrmit, takže začne dělat párky. To je dobrý. Koukneme se, jak jsme na tom s lidma, protože jich to je hodně umírá, tak jestli nám nechybí někdo důležitý. Vypadá to, že naštěstí zatím ne. Tak, no. Ale jak to vypadá celkem v pohodě. Tady prostě bylo důležité to trošku rašnout, abychom stihli ten počáteční nápor, což se nám vesměs tak nějak povedlo. No, trošku nám vázne rychlost té výroby, protože máme prostě málo těch... málo hutí a máme málo železa, ale jako železných zbraní máme dost, můžeme dělat 30 halaparten, za to hodit 20 luků. To by už mohlo jakž tak stačit na poražení tohohle. Já bych teda chtěl vidět těch luků trošku víc. Třeba taky aspoň 30 luků, 30 halaparten, 30 luků. To si myslím, že by mohlo být celkem pěkný. Vidíte, že už tady máme docela dost dřeva. Jo, on tady je polomrtvej, takže on nic nevyrábí. Proto nám ty luky trošku váznou. My se teď musíme zaměřit hlavně na jídlo, to je problém, já jsem teď rašoval ty zbraně, takže zbraně se nám vyrábějí, jídlo nám úplně nefunguje, máme prostě malou výrobu jídla na to, jak máme velký území. Budeme muset udělat ty vinohrady na úkor toho dřeva, který jde do zbraní. Ale já chci udělat prostě těch 30-30 vojáků, zlikvidovat tohle troubu a jít se zajímat od toho severního, protože tady nemáme připravenou žádnou obranu. To, že bychom vytáhli věže někam sem nahoru, to je dost nesmyslný, to je daleko, takže buď budeme bránit na tom brodu jenom s vojákama, nebo budeme se někde tady bychom to mohli zavěžovat, na druhou stranu ten kámen stejně pomalu mizí, takže asi by to bylo nejlepší bránit na tom brodě. Uvidíme. Máme dost problémy s nedostatkem kamene od začátku hry. Jo, tenhle dřevo vůbec je odřízlej, vůbec ho nikdo nepoužívá, protože to je tenhle ten základ. Tohle asi zruším a ten základ tam postavím, až budou hotové ty cesty. Protože tady máme hromadu kmenů, který by mohly z nich být dřevo a aktuálně nikdo nevyužívá. Tak, kontrolujeme, jestli nám neumírají důležitý lidi pro naši práci. Hlavně si musíte hlavně kontrolovat, aby vám neumírali ty, co vyrábějí to jídlo. A nevím, za jak dlouho týpek zaútočí znova, může zaútočit kdykoliv. Jo, my budeme potřebovat víc rekrutů, abychom z toho byli schopni udělat ty vojáky. Vyrábíme je po 18, takže to celkem jde rychle. Ale chceme udělat nějakých 60 vojáků ideálně cca, takže těch rekrutů nám ještě dost chybí. Takže jsme s tím časem fakt špatně. Máme tak, já nevím, kolik jestli útočí přesně v hodině a půl nebo kdy, ale dost možná máme 10 minut na zabití tohodle a potom zrenovování armády na poražení toho druhého. Tady nám teď vázne výroba těch luků dost. Ale já bych to nechal tady asi až na příště. Dneska bych to ukončil tady. Ukončíme si tady tu první polovinu dílu. Part 1. A příště budeme odsud teda pokračovat. Začneme tím, že dovyrobíme ty zbraně, vyrobíme z toho vojáky, zkusíme nepřítele naprovokovat na ty věže. Tady samozřejmě se nestihne vůbec dostavit ta spodní část těch věží, ale my na to nemáme čas čekat. Prostě máme málo kamene a nemáme čas čekat na to, až se tohle někdy dostaví. Takže využijeme těch věží, co tu máme. Snad to bude stačit, pokud zjistíme, že to nebude stačit, tak s tím bojem budeme muset počkat, ale pak je otázka, kdy zaútočí ten černý. Ale to uvidíme až příště, pro dnešek tedy všechno, já moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště na pokračování opět dorazíte, zároveň budu moc rád, pokud mi zde zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo popřípadě ten odběr, no a do příště, ahoj.